Ahoj, tady já jsem Sirji a vítám vás u dalšího Jplaye. Já jsem se strašně těšil, až si zase zahraju v Jplaye nějakou skvělou hru, protože tenhle ten minulej týden byl prostě strašný. Každopádně, v tuhle chvíli jsme tady, je tady další Jplaye, no a tenhle ten Jplaye tady nemůže být v podstatě skoro o ničem jiným, než jenom o těch čtyřech a jediných hrách. A to je samozřejmě The Crew 2. Jsou tady v sázce i GTAčko, pětka samozřejmě, pak je tady v sázce ještě Needful Speedy, pochopitelně online. No a ta poslední hra je pochopitelně a samozřejmě, a nemůže to být nic jiného než... Ale víte co? Já vám to řeknu až pozdělce. Stejně byste to měli už dávno vědět. Takže jdeme na to. Tak samozřejmě a jsem tady znovu. Každopádně je tady samozřejmě nový Jplaye. No a ta čtvrtá hra, jaká jiná by to asi měla být než pochopitelně Watch Dogs Legend. No, jaká jiná, Kriste pane. Hraju tady jenom ty čtyři hry. No, každopádně v tuhletu chvíli teda můžeme už otajnit náš herní pokoj. Ano, tohle je ono. Hodil jsem si kamery teda nahoru, protože už vím, že potřebujeme ty spodní kamera, spodní místa na kamery vynechaný. Jinak by to samozřejmě vypadalo asi takto, respektive by to vypadalo asi takto. Ne, takto by to vypadalo, pochopitelně. No ale ty spodní samozřejmě hodíme pryč, protože už víme, nebo já vím, že tam na tom spodku jsou dva ukazatele dole, který ty místa by pak překrývaly ty kamery. Každopádně jdeme teda na to, dáme resume. Tak a v tuhle chvíli jsme se ocitli v našem domově. No a my půjdeme ven a zahrajeme si nějakou misi. Já si tady jenom vezmu klávesnici. Takže mrkneme se ven, jak to tam vypadá, pochopitelně. Mrkneme se ven. Myslím, že tady ten týpek žádný auto nemá. Minule jsme tady hráli s tím Černochem, a tady to je někdo jiný. Já mám pocit, že tenhle týpek by měl to umět skvěle s dronama, ale nejsem si jistý. Já tam totiž mám jednoho, který... jakoby umí skvěle ovládat ty drony, dokonce má nějakýho svýho. A nevím, jestli je to tenhle ten konkrétní. A to se dozvíme. Mrkneme se na něj, tým. Tak tenhle to není, ale... Nebo je... Já myslím, že to on je... Ne, není. G-Swap to operativ. Tenhle tento s těma dronama prostě umí. Tenhle ten má svýho drona, který ho ovládá přes mobil, takže to je naprostá pecka. Ale s tímhletím týpkem rád nebudeme. Hrajeme s tímhletím týpkem, který je mu docela dost podobnej, proto jsem si je spletl.
No, řekneme se na nějakou misi. Misi Elliot ovšem. Co je tohleto? Home and host locate the bomb one in the city. To nevím, jestli umíme. Víte co, on je úplně nejlepší. Ale hodíme to sem, tady sebereme nějaký věci a mrkneme se, jak to tady vypadá. Já si myslím, že on je možná lepší na té mapě to nehledat, ale přímo si to přepnout na ty mise a označit si tu misi, co chci. A i když bude daleko, tak prostě k ní dojedu metrem. No a ty věci jsou asi uvnitř, ne? Já jsem tady totiž chtěl sebrat nějaký věci, ale oni jsou... Ale počkejte, možná, že to půjde. Jo, možná, že to půjde. Já jsem tady chtěl sebrat totiž nějaký věci. Jo, tohle jsem chtěl sebrat každopádně. Tohle jsem chtěl sebrat. Tady ten další je tady, no. A nevím, jestli dokážu sebrat. Ale jo, dokážu, nebo... Ne, to bych musel... Počkejte. Tak schválně. Tady hodíme nějaký plakátek. A co já tady obvykle dávám? Tuhle televizi, ta je dobrá. Tak, trošku se tady zamalujeme hezky. Tak, takhle to má vypadat, to není jako odlepený, takhle to má vypadat opravdu, je to pecka. Tak, goal reach, super, tak. Tak, teď je tady tohle, to seberem. Ještě by tady měl být jeden, jo, támhle ten. Otázkou je, skočíme to nebo ne. Ani bychom nemuseli. Tak. Ten jsme sebrali taky. Jo, takže to je celkem cajk. OK. Takže to bychom měli, hodíme si tady save, ať to máme hotový, tak, zkusíme ještě jednou radši, já dám na oči víc safeů, kdyby náhodou jeden nefungoval, tak aby jsem se, ne to, tak. Tak. Vezmeme tohle auto. Tak a mrkem se, jak jsem říkal, nejlepší je podívat se tady na mise, nějakou si tady mrsknout, jo, tady tohle to nevím. To je ten dron. Tohle to bude asi dlouhý. Tohle by mohlo být docela dobrý. Ale to jsme dělali, ne? Zkusíme to, když to nevyjde. Tak, vidíte, jo, to je autonomní autíčko, takže já si tady zmáčknu Z-ko, tady dole na klávesnici a ono mě to tam prostě v pohodě doveze. Akorát budu muset čekat, což se mi úplně nechce. A když nechcete...
Ale když nechcete čekat, tak prostě jdete. Tak a jdem. Ale jako nejde to moc rychle teda, upřímně. No povozíme se. V podstatě ty autonomní auta jsou v podstatě všechny taxíci. Jo, bez řidiče, s elektronickým prostě řízením. Říkám si, jak je to daleko, ale ty vole, tak to bychom asi... Víte co, na to bych se asi vysral. Hodíme se tam metrem, to je rychlejší. Metrem je to 100% rychlejší. Aha, tady je sklo. Tak a zbytek dojedeme tady tím autonomním autíčkem. Šup a jdem. Já teda doufám, že ví, kam jede teda, jo. A mě by zajímalo, kam je to... Ty pičo! Ale kam mě to veze? Kam to jedeš, vole? Ono to asi jede to, no, podle předpisů. Ty vole, tohle je oser. To se mi fakt nechce. Here at Star Roger, we want to wake you up before life tries to break you up. To je, kam mě to veze? That's the way. To ne, vole, to on mě veze na druhou stranu. Já potřebuju sem. Hej, kámo, vole, vysel se na to. Já nevím, kam mě to veze, vole. Jsem tady, vole. I've taken the liberty of perusing the shipping manifest. Count Kelly could possess the three crates originating from Cairo. Crates of Cronus X, I bet. Let's smash them. About that, the crates have some kind of trap mechanism that releases nerve gas when tampered with. Surprisingly creative security measure. Normally they rely on burly lamps with sacks of doorknobs. Bro, do whatever we want to them, just don't touch them. Watch we go. Hey, kámo, musíme se dostat... Musíme se dostat dolů, každopádně. There, I hear something. Spread out, sir.
Ty vole, co se děje? Mě jaký zamoření číslo jedna, vole. Potřebuji nějaký klíč asi, protože ono se mi tady ukazuje nějaký klíč, já si ho pro jistotu vezmu. Escape the area, tak já, tak víte co, já vás nepotřebuju, tak já prostě opustím areu. Tak, jsme semenku. Well, the supply is taken care of, but the supply line is still functional. I can help with that. Clan Kelly gets their Kronos X out of Cairo through a broker, Abby Tran. I found out through an informant that she accompanied the latest shipment. Then we might be able to find her at the shipyard. We need to keep that rubbish off the streets. Ha, tohle autíčko. Do píče, vole, tohle autíčko. This is the shipyard where Clan Kelly received the Kronos X. Time to find Abby Tran and make sure she doesn't broker it. Takže počkejte, vole, tak sice mi se skončila, ale já musím reach tohleto, jo. Tak fast travel, no. Přijdem o autíčko, ale nevadí. Reach, musím, reach znamená... Reach znamená něco jako dostaňte se k tomu. Reach me, teach me, I will learn. Znamená překladu... Reach me, dostaň se ke mně, teach me, uč mě, I will learn a já se budu učit. Já bych chtěl nějakou kárku, která byla dobrá jako tamta. Ale to tady asi nenajdu, co? No nic, no, mrkneme se tady na to okýčko. Takže reach me něco jako dostaň se ke mně. Dosáhni mě. Dosáhni mojí pozice. Reach me. Takže já musím dosáhnout nebo dostat se tady k tomu cíli. Reach the target. Dostaň se k síli vyloženě. You should be able to find Abby Tran somewhere nearby. Tak jdeme. No jo, no, překvapila mě, vole. Nebo jestli to bylo on, nevím. To byla taky ženská, podle mě.
Zupiano. Já jsem ten podozřel, ty kokot. Co já teď dělám bordel, co? A já potřebuju nahoru. Je, čau, kámo. Tyhle tady jsou žádný ženský. Ty krávo, tak to bude docela do prdele, já stojím zrovna vedle tady toho. Ty vole, tak tohle bylo drsný. Přebuji ještě nahoru. Locate. Abby Tran. Potřebuji zjistit, kde je Abby Tran. To je ta Větna, to je ta táno. Ta šikmo oka. Jdu dovnitř. A mám jí neutralizovat. OK, no problém. Well, Abby Tran wasn't brokering any drug shipments in that space. Great work. Krenner's ex was on the verge of becoming a huge problem. You saved lives by keeping it off the streets. And if Cran Kelly can't buy more drugs, that means they can't make any more money off drugs. I mean, I assume. I really have no idea how crime works. We're not done by a long shot. But this is a step in the right direction. Sejvnem to. Dneska je to lepší jak minule. Minule jsme tady hledali mise, měli jsme tady jenom nějaký dvě. A co teď mám dělat? Yeah, it's all good. Let's keep looking. What's that? Se dostat nahoru, ale nevím jak. Jo, tudy.
tudy, tudy. Co tady je ještě? Tady ještě něco je? Ne. Tady ten týpek mě hledá, že? Že mě hledáš, pojď. Tak. Šup. Já musím ještě dolů, takže tam je totiž maska. Tady na té úrovni by někde měla být maska. Tady je. No vidíte. Tak mám pocit, že jsem tuhle tu oblast trošku vyčistil a teď půjdeme asi někam jinam. Tak co, máme misi splněno nebo nemáme? Myslím, že máme, ne? A už to jedeme 30 minut skoro, ale já si myslím, že už bychom asi žádnou misi začínat víceméně neměli asi. Minule to bylo na 3/4 hodinky. A já si myslím, že pro tuhle chvíli to asi stačilo. Každopádně já se tady hodím zase zpátky na kamery. Tak, no, máme tu půl hodinky, já si myslím, že je to docela dobrý půl hodinky, tak akorát si myslím. Zahráli jsme si nějakou dobrou misi. Každopádně tenhle ten J-Play samozřejmě končí, ale vy vůbec nemusíte být smutný, protože samozřejmě se uvidíme zase příště, logicky. A zase každý pátek pochopitelně, takže tenhle J-Play pochopitelně končí, nicméně můžete se samozřejmě těšit i na další J-Play pochopitelně, když si dáte samozřejmě odběr pochopitelně, tak nezmečkáte ani jeden J-Play. No a pro tuhletu chvíli je to ode mě opravdu všechno. Sice jsem na začátku trošku díl mluvil, ale to nevadí. Zahrali jsme si, já myslím, že to bohatě stačí. Ta půl hodinka, někdy i míň. Myslím si, že to stačí, 3/4 hodiny je docela dost. Vždycky by to měla být maximálně hodinka. Byly tady hry, které si byly delší, ale to se nedalo nic dělat. Ale já si myslím, že nebudu načínat další misi, protože by mi to trvalo třeba další půl hodiny a nechci to točit delší jak 3/4 hodinky, když to není úplně nutný. Tak, půl hodinku tady máte, každopádně my se uvidíme samozřejmě u dalšího J-Playe, no a vy se samozřejmě mějte božsky.